Takže zdarec lidi, já vás všechny zdravím u dalšího videa a dneska tady konečně po dlouhý době máme to vyhlášení od Instagramový účty. Hned na začátek se chci omluvit, že to tak dlouho trvalo, ale měli jsme trošku jeden problém s jedním Instagramovým účtem, ale už je všechno v pohodě, je to v pohodě, tak to můžeme vyhlásit. Ještě jedna věc, zdravím Erika a všechny jeho kámoše, maluju mu obraz na zakázku a je to fakt moc dobrý fanda. OK, abych to dlouho nezdržoval, vidím, jak jste napnutý, jdeme vyhlásit výherce o ten první Instagram. Jsou teda tři Instagramy a jeden TikTok účet, jdeme na to. První Instagram v hodnotě 1,8 tisíc followerů vyhrává člověk, který se jmenuje Private Master, dámy a pánové. Takže gratulace, brácho, vyhráváš Instagram, skoro 2000 followerů, což si myslím, že je docela dostačující na rozjezd nějaký tvojí show. Sleduj Instagram, kámo, napíše ti z Dendis a pošle ti přihlašovací údaje. Jdeme dál. Další Instagram, a teď se podržte, v hodnotě 2000 followerů, vyhrává, chvilka strpení, Bendis. Takže taky, kámo, gratuluju k výhře, hele, 2000 followerů na Instagramu, to už je co říct, prostě masakr. Z Dendis ti napíše přihlašovací údaje. Jdeme dál. Dámy a pánové, máme tady výherce o třetí Instagram a tenhle Instagram, to se podržte, má neskutečných 5000 followerů. 5000. A jeho výhercem se stává Ondřej Faltýnek. Takže já ti taky gratuluju, kámo, hele, 5000 na Instagramu nemám ani já a nebejt z Dendise a jeho kámoše Davea, tak by tahle ta soutěž vůbec nevznikla, takže já doufám, že to využiješ naplno. Přátelé, vyhlašování soutěže se blíží pomalu ke konci, máme tady poslední výherkyni o TikTok účet. Takže kdo vyhrává TikTok, který má dohromady přes 200 000 zhlédnutí? Dámy a pánové, Alice138. Takže gratuluju vám všem, já doufám, že z toho máte radost, protože já mám. Z Dendis se vám všem ozve, pošle vám hesla a všechny přihlašovací údaje, co jsou k tomu potřeba, a kdyby se vám náhodou neozval, tak se ozvěte mě a já vám to všechno napíšu. Dámy a pánové, já doufám, že jste si tuhletu soutěž pořádně užili, protože já jo, chtěl bych všem poděkovat za zúčastněnost a doufám, že vy, co jste vyhráli, to pořádně využijete a že to pořádně oslavíte. Dejte mi like, odběr, napište koment a u dalšího videa snad už brzy se na vás budu opět těšit. Mějte se krásně, užívejte život a čau!